Rušný večer prožili kladenčtí hasiči. Prakticky ve stejnou dobu museli zasahovat u 2 požárů vzdálených od sebe několik kilometrů. Hořela garáž v areálu autobazaru a stoch na poli. Ten někdo zřejmě zapálil úmyslně. Požár v autobazaru vypukl krátce před 20. hodinou. Na místo se hned sjelo 5 jednotek hasičů. Hořel zde nákladní automobil, který byl zaparkovaný v garáži, schořel téměř celý. Dalšímu šíření požáru hasiči včas zabránili. Pomohla jim k tomu i vhodně řešená konstrukce budovy. Proč začalo hořet, se ale zatím neví. Škoda způsobená požárem se může pohybovat v řádech milionů. Prakticky ve stejnou dobu zasahovaly další jednotky jen o několik kilometrů dál u obce Velká Dobrá. Bohužel nepodařilo se zachránit žádný hodnoty, jelikož požár už byl rozsáhlý po celém stoku. Majiteli nezbylo nic jiného, než stoch rozhrabat a nechat dohořet. Ani u toho se ale hasiči nenudili. Od žáru totiž málem chytil nakladač. Milane, přidej trochu! Sláma byla určena ke zpracování na ekologické palivo. Škodu majitel vyčíslil na zhruba 150 000 korun. Prezident Václav Klaus jmenuje dnes novým premiérem dosavadního šéfa Českého statistického úřadu Jana Fischera. Ten uvedl, že rozhovory o složení úřednické vlády zahájí po Velikonocích. Topolánkův kabinet v demisi má zemi spravovat do 9. května. Koalice se také dohodla se sociálními demokraty na protikrizovém balíku. ČSSD se kromě jiného podařilo prosadit například zvýšení slev na dani za dítě nebo zavedení takzvaného šrotovného. Na pořízení nového auta budete moci dostat od státu 30 000 korun. Podmínkou je, že se zbavíte automobilu alespoň 10 let starého a nový nebude stát víc než 500 000. Poslanci by návrh mohli projednávat na květnové schůzi. Platit by pak měl do konce roku 2010. Vážné bodné poranění utrpěl od svého vrstevníka teprve 16letý chlapec. Vše přitom začalo zcela nevinně na hřišti v Praze 5. Skupinka mladíků v parku potkala partičku teenagerů. Podle výpovědí na sebe nejprve pokřikovali, pak se strhla menší rvačka. V zápalu boje jeden mladík bodl nožem druhého do oblasti kyčle. Zraněný chlapec byl s vážným poraněním převezen do nemocnice. Útočník a jeho kamarádi se údajně zmocnili mobilu oběti a z místa utekli. Kriminalisté už jsou jim ale prý na stopě. Vzhledem k věku pachatele a zraněného mladíka se policie k případu nechce příliš vyjadřovat. V Soutězkách ve Hřensku na řece Kamenici řádí vandal. Během 3 týdnů stačil zničit jez a hráz zadržující vodu k vodopádu. To vše jen pár dnů před zahájením turistické sezóny. Případem se zabývá policie. Vandal chce zřejmě za každou cenu znemožnit